Čau kluci, jsem zpátky u Her na přání a dneska je tady mezinárodní hra pro Štěpána Žůrka i pro další, který chtějí vidět duel Kanada versus USA. Já hraju tady proti za Ameriku, v brance mám Jonathana Quicka a čeká nás velmi těžký tým Kanady, který mají v bráně Carey'ho Price a hrají úplně na nejtěžší obtížnost, hardcore, simulaci a superstar. Takže jsem zvědavý, jestli jsem se trošku zlepšil, protože ze začátku, když jsem začal hrát NHL 15, tak skutečně počítač na tuhle obtížnost porážel jednoznačnými výsledky. Takže já doufám, že jsem se trošku zlepšil, uvidíme, jak to bude vypadat. Jdeme do hry. U puku jsou Kanaděni, Sidney Crosby, Chris Kunitz a hned tady šance a zásah Jonathana Quicka, výborně a můžeme dopředu. Callahan, Brown je dopředu, je sražený Weber, Shea Weber obránce ho tam trošku srazil a Crosby s Kunitzem zakládají pittsburghský protiútok, teď anaheimský Corey Perry. Perry čeká na spoluhráče, ale ty je střídají právě. Perry stále drží kotouč a on může vzít, výborně, až teď Kane a Zach Parise, spoluhráč Chucka Norrise z Minnesota. Parise ale špatně rozehrál a je tam Vlasič. Ale ještě Zach Parise získal kotouč. Zkouší jim po mantinelu nahrávat, výborně. Tam přihrávka na Fowler, ale prošla, pozor, je tam break. Corey Perry se dostává do šance a krásně. Ryan Kessel si tam najel na led, lehl si tam a ten neměl kam vystřelit. A Patrick Kane už bude opět u kotouče, ale špatně rozehrál, je tam Dee Doughty. Doughty, Jamie Benn z Dallasu, Ryan Getzlaff, opravdu je to de facto all-star zápas NHL. Jsou to nejlepší hráči z Kanady, z Ameriky. Vidíte, Joe Pavelský ze San Jose, rozehrává další náš útok. Phil Kessel hledá spoluhráče a přitáhnuje volný Van Riemsdyk a měl střelu, ale Carey Price vyrazil, škoda. Byla to dobrá šance, ještě Carey Price, ještě Riemsdyk tam dorážel. Až takhle Peter Angelo za bránou Kanady rozhrává další protiútok. Marlowe, Carter, Jeff Carter stále u kotouče. Čeká, komu by přihrál. A nakonec Kanada ztratila pásmo a Phil Kessel tam bude dřív. Ale nakonec Peter Angelo připravil opuk a musí se rychle vrátit, musí opravdu dobře bránit, protože na tuhle obtížnost skutečně je. Podíváš dobrý a Patrick Sharp tam měl velkou šanci, ještě tam dorážel jeden z kanadských hráčů. A zase Peter Angelo. Teď nás Kanaděni nechtějí pustit ke kotouči a je tady naštěstí offside. Takže vystřídáme a bude vhazování naší modré čáře. Viděli jste Ricka Neše z Rangers. Jestli to byl ten samej Neš, teda já myslím, že jo. No a u nás vhazování pošťastný, výborně vyhrál vhazování k Fowler a Pacioretty může dopředu. A tam je offside, tam. Jeden z našich hráčů najel zbrkle do pásma Kanady a myslíme tady z doma navazování. Zase jsme byli úspěšní, výborně, Shattenkirk. A ta přihrávka do pásmu nevyšla, byl sražený. Skutečně počítač na tuhle obtížnost vyjde víc do těla. Máte méně času na zpracování puku i na rozehrávku. Pacioretty a už jí nestihl tu přihrávku. Dalbově s Doughtym o puk a Polšťa si získal kotouč. Nahrává uši, Mouši střílí a Carey Price chytá. Tak tohle byla dobrá situace, dobrá akce. Ouši se šťastným si tam vytvořili krásnou skorovací šanci, bohužel ji nevyužili, Carey Price ji zastavil. A ještě Carlson střílí. Price vyráží, Brown, Callahan, ale jeho střela byla zblokovaná. Brown tam bojuje s Duchesnem, Duchesne ale byl úspěšnější a Neš jde opět dopředu. Stále Neš a krásně si ho obrali, výborně. Bex, Brown a Callahan zkusí na konci první třetiny něco vymyslet, střela na odraz a budeme hrát přesilovku, to vypadá výborně. A máme tady první šanci skórovat početním převaze, zbývá do konce první třetiny ale jenom 18 sekund, takže nevím, jestli v téhle třetině ještě něco zvládneme. A Kanada byla úspěšnější a Peter Angelo vyhazuje, osvobozuje svůj tým, no a vypadá to, že v téhle třetině už nic nestihneme, každopádně v začátku té druhé zkusíme něco vymyslet. Možná ještě jedna střela, ta byla zblokovaná, škoda. No, takže jsme u konce první třetiny zápasu Kanada a USA. Počet střel je 5-4 pro Kanadu. Každopádně máme to rozehraný docela dobře. Vzhledem k tomu, že to je úplně ta nejtěžší obtížnost NHL 15, tak si myslím, že hrajeme ještě docela dobře. Kanada si myslím, že je trošku silnější v téhle hře než USA. No, ale je to hodně vyrovnaný. Takže Kessler rozehrává naši přeslovku. Kessler zkouší před bránu na Parisiho. Paříž zkoušel dát gól. Měl tam dobrou šanci, ale Carey Price ho zastavil.
A pozor na Marlova, krásně jsme ho srazili, výborně. Paříšil se u kotouče. Cezir Perišsej, Kane. Nahazuje na bránu a Weber vyhazuje. Takže musíme začínat znovu zpoza naší brány. Myslím, že Karada brání zatím dobře. Patrick Kane, ale nahrál Pařížovi do offsideu. Paříž to nestihl se dostat do pásma Karady, takže je tady vhazování. A je tam Bex na naší straně, prohrál bohužel. A pozor, musíme se dát pozor na Ameriku, sice v oslabení hrajou, ale i tak zahrozili. Teď tam byla nebezpečná teč. A teď získáme kotouč. Tejs tam bojuje, Kessel, Bex. A Kanada už je v plným počtu, že přesilovku jsme nevyužili. A teď pozor na tuhle situaci, výborně. Ubránili jsme kotouč. Ještě nahrávka na Van Rinsdijka neprošla. Taves, Kane. A Kanada rozehrá protiútok. Chris Kunitz, stále Kunitz. O, zbavili jsme ho hezky kotouče, to se mi líbí. Takhle se musí do Kanady, musíme hrát jejich stylem tvrdě. Van Rinsdijk, a Dato se ho tam podal. Takže musíme znovu bojoval kotouč. Taves, Marlow. Stále padli Marlo, musíme ho obrat. Bacha, braňte ho, braňte ho. Pozor na návka přibráno, výborně, neprošla. Doughty a krásně si ho odstavili, oplatili jsme mu to sražení. A Kessel jde dopředu. Stále Kessel, ještě vystřelíš. Výborně Carey Price. Bohužel nepustil tuhle střelu. Škoda. Getzlaff, takže Anaheim. Patrick Marlow. Stále Marlow. Nahrával, nevím na koho, ale naše síta střela neprošla. Patrick Kane jde dopředu. Kane stále. Koukejte, jak tam čtyři hráči za ním šli. Ben. Getzlaff. Musí se vracet rychle. Opravdu nesmíme dělat chyby v obraně. Ryan Getzlaff, útočník Anaheimu, kapitán Anaheimu snad i dokonce. Stále Getzlaff. Vidíte se, jak drží kotouč dlouho. Pietrangelo. Baumeister střílí naštěstí vedle. Teď nemůžeme Kanadu nějak dostat z pásma, až snad teď. Patrick Kane snad. Výborně, dostali jsme k puk alespoň z pásma, možná i vystřídáme. A je tady nahození k nám. A výborně, tam jsme dřív, můžeme rozhledat. Zach Perisej, spoluhráča Canorise, hledá spoluhráče teď. Čekáš, mu tam někdo najede. Výborně, stále Zach Perisej, zkoušel to na bránu, ale Carey Price měl čistý výhled a nikdo mu tam nebránil. Takže tohle pro něj nebyl problém. Skutečně Jonathan Quick i Carey Price jsou elitní brankáři NHL, takže bude to hodně těžký dát gol. Carlson, krásně ještě Brown zkoušel. A pozor teď na protiútok. Poslonský Patrick Bergeron má šanci, ale zkoušel udělat zbytečně stahovačku a tím jsme ho dojeli. Takže promarnil svoji šanci a naopak je tady protiútok. Brown jde dopředu, pozor, ale zase offside. Kluci americký, tady to je zbytečný, jak víle chyby. Takže na vhazování za nás Beckers, za Kanadu Matt Duchene, uvidíme. A vyhráli jsme výborně Schenkerk na Callahana, ale na ní to bylo moc dlouhý ta přihrávka, ale Callahan to už skoro vybojoval, ale Duncan Keith to nakonec získal. Weber, Patrick Sharp, stále Sharp, Schenkerk to snaží bránit, pozor na Duchena, na to přihrávku před bránu, krásně. A Callahan bude u kotouče dřív a měl trošku problémy s zehrávkou až snad teď, výborně, Bex, Brown. Brown špatně, Baumeister rozehrál. A teď pozor, Chris Kunitz. Naštěstí udělal taky chybu. Takže u kotouče jsme opět my, Amerika může dopředu. Schenkerk zkouší na backendem, ještě Brown, ale nedostal se k dorážce. Baumeister, pozor, musí se vrátit, braňme radši ve třech. Stále Baumeister zkoušel na Sharpa, neprošlo to. A my teď vyhazujeme a to asi bude. To vypadá na zakázané uvolnění. Nevadí, do konce druhé třetiny zbývá zhruba půl minuty. Uvidíme, jestli se něco stane. Zatím je stav 0-0, oba dva brankáři dělají dobrou práci. A pozor na tohle přidávku, ještě Jamie Benn z Dallasu. Naštěstí netrefil bránu, ale byl v dobrý střelecký pozici. Drew Doughty stále u kotouče, ještě jedna střela, krásně, Jonathan Quick. No a Pacioretty končí tuhletu druhou třetinu zápasu Kanada-USA, stále 0-0 a máme lehkou střeleckou převahu 11-9, ale stále nemůžeme Careyho Price překonat, bude to hodně těžký oříšek. Takže rozehráváme Brown a na back se neprošla ta přihrávka, tam je Weber, Kunitz, zase Shea Weber,
Crosby. A vypadá to, že jeden z našich hráčů tam fauloval. Budeme hrát v oslabení. Ještě pozor, Bergeron. Knic. Ještě Bergeron. Uf, teď musíme rychle chytit ten kotouč. Výborně, Jonathan Quick. Ještě tam je šance si naši bránu. Až teď jsme se dotkli kotouče a bohužel budeme oslabený. David Bex tam někoho u mantinelu nedovolným způsobem bránil a je na trestní lavici. A teď se musíme tady opravdu bránit. Jamie Benny u kotouče. Nadává před bránu Geslavovi. Výborně, Jonathan Quick. Tam ještě jedna byla dorážka. A teď se tam můžeme vyhodit. A jenom na Sharpa na polovinu hřiště se to povedlo. A Sharp je u kotouče. Já stavuju všechny čtyři hráče k bráně, dám si opravdu obranu, teď obranu strategii a pozor na tohle celou tyčka, teď jsem měl velkou kliku a šťastný nakonec vyhazuje, výborně, potřebujeme opravdu ušetřit, ještě zhruba minutu se budeme bránit početní převaze, krásně, ale tohle přidávku jsme získali, Ryan Sutter, náš obránce, taky spoluhráč Chucka Norrise, Sutter, stále Sutter, bojíte se, jak tam hezky brání kotouč, Sutter zkusil vystřelit, bohužel vedle brány. A u kotouče Ryan Kessler, zkusil vystřelit ještě Callahan, tam měl šanci. Tak tohle byla zatím asi největší šance zápasu. Paradoxně v oslabení. A Kanada má opravdu velký potíže dostat se ze svého obraného pásma ve vlastním přesilovce. Teď jsme jim docela zavařili. Podívejte se, jak musela vyhazovat. A dokonce je tady zakázané uvolnění Kanady v její vlastním přesilovce. Tak myslím, že tohleto oslabení se mi docela daří. Teď ještě zbývá 8 sekund. No a Paul Šťastný tentokrát nevyhrál. A každopádně ještě teď souboj mantelů jsme vyhráli a ještě Šťastný. A už jsme plným počtu. A ten Šťastný zase u kotouče střílí, ale Carey Price byl připravený a přerušuje za hru. No a je tady další vazování v naší útoční třetině, v útoční třetině Kanady, respektive navazování za nás. Joe Pavelsky proti Tavesovi. Taves byl úspěšnější a Marlow jde dopředu. Doughty. Pavelsky tam snaží se forčikovat a snaží se ho odebrat kotouč a Marlow nahazuje jenom a tam bude Van Rimsdijk. No není, Taves tam byl dřív a pozor na tohle přidávku. Výborně, Jonathan Quick teď nás zachránil, co měl chybu. A ještě Marlow kotouče, musí opravdu bránit dobře. Vlasič od modrý zkoušel, výborně Carlson. Nahrává na Kessla. Toronský Phil. Van Rimsdijk zkouší na Kessla. Kessl, stále Kessl, ještě Pavelsky, dobrá střela, ale tam byl bohužel brankář Carey Price. Vlasič, Marlow. A je tady protiútok Kanady. Budeme tam dřív, výborně. Ale trošku s problémama. No a až teď snad vyhodíme z našeho pásma. Nepodařil se Sidney Crosby u kotouče. A Doughty. Bergeron, Doughty zase střílí těsně vedle brány, naštěstí. Pavelsky tam zase bojuje v rohu. Příště teď nás Kanada zamkla pásmo. Až teď Pavelsky a jeden dva na jednoho. Pavelsky stále, ale nemá místo. Protihráči, obránci byli rychlejší. Crosby ho tam nakonec obral o kotouč. Podívejte se, Crosby hraje docela i obraně v tomhle zápase. Kunic. A až teď se dostaneme ke kotouči. Patrick Kane. Stále Kane. A jenom vystřelil, protože neměl tam nikomu komu přihrát. A Pietrangelo rozehrává akci Kanady. Crosby nahrává dostala velice svému spoluhráči s Pitbullkou Konicovi. Kunic. Výborně. Paříž se vrátil. Sick Parisei. Kane zkouší, ale zkoušel jenom vyhodit a to bylo špatně udělaný a teď Kanada se dostala lacino ke kotouči. Zbývá poslední 4,5 minuty třetí třetiny, uvidíme, jestli se bude prodlužovat. Stav je stále 0-0, opravdu oba dva brankáři chytají skvěle. Bex, trošku riskantně na Callahana a ten byl odstaven u kotouče, pozor na Sharpa. Sharp obchází dva hráče, to 3 na 1, výborně, Jonathan Quick chytá a radši zastavuje hru, protože musíme to trošku uklidnit, vystřídat a zkusit se dostat do šancí. No, my tady nesli 3 minuty do konce. Pozor na Perryho, ještě jedna šance. Než u kotouče, krásně jsme ho zblokovali. Výborně. A Callahan zkouší dopředu, Callahan neprošel. A pozor na Jamieho Benna. Ben a naši přihrávka byla zblokovaná, teď s Perrym tam bojujeme. A Perry na Webra, Getslav. Duncan Keith, Weber, opravdu Kanada nás tady drží v tom pásmu na tuhle obtížnost, protože hraje skvěle, krásně zblokovaná střela, McDonald může dopředu, poslední minuta zápasu, tak co, Bex, vystřelíme, Carey Price vyrazil ale trošku tak jako zmateně, takže pozor, teď se musí bránit Ryan Getslav, stále Getslav, nadává Keithovi, Keith, výborně zblokovaná střela,
ještě Shea Weber má kotouč. Nepodařilo se ho vypíchnout, ještě jedna střela. Krásně, a Kane tam bude u kotouče. Kessler. Ale Duncan Keith zbavil puku. Ještě tam bojujeme. Bergeron, Patrick Bergeron z postu. Nadává před bránu. Zach Perisej bojuje jak drak. Krásně a můžeme do šancemi, ale tam byli jediný náš hráč proti dvou kanadským, takže to nemělo moc šance na úspěch. Pozor, Chris Kunitz, 8 sekund do konce. Vypadá to na prodloužení. Kunitz, stále Kunitz. Kesslo tam snaží se bránit. Ještě střela Gesslav a bohužel je tam gól. Takže tohle to je teda smutný konec tohohle relativně vyrovnaného zápasu. 1,5 sekundy před koncem dává Ryan Legislav Kanadě naději na vítězství a dává gól na 1-0. Škoda. Já si myslím, že jsme ho mohli ubránit. Tady to trošku byla rozhozená, i když náš obránce tam byl v cestě té střely, ale nebyl asi dobře nasměrovaný. A vypadá to tedy, že asi prohrajeme, protože za sekundu už se nic nestihne. A je to tady. Takže tým USA prohrává s Kanadou 1-0 po napínavém souboji. Plným výtečných dobrých zákroků našich brankářů Carey'ho Price a Jonathana Quicka. A já vám moc děkuju za pozornost. Podíváme se ještě na hvězdy zápasu. A těším se s vámi u dalšího videa. Někdy na sklyšenou a na viděnou. Čau!